Čauku lidi, Karma si tě vezme. Dala video, kdy Spank Network jsme na streamu, ale opět vystřiženo, jak se vám to hodí. Tak asi začneme. Karmo, než začneš jako o lidech vydávat videa, bylo by lepší, kdybys tam byl celou dobu a mohlo si dávat úplně veškerý jako celý streamy. Já si myslím, že Karmo, dáváš na YouTube jenom to, co se ti hodí a co by mohlo proti člověku pošpinit. Jo, takže asi nějak tak. Co se týče toho, nechybí mi ani Adela, ani Pepe, jak si všimli, ani nestreamu, tolik na TikToku. Ale vyjadřoval jsem se k Adele, kdy jsem byl u ní na streamu, jenom kvůli tomu, že tam byli známí na tom okně. A šel jsem je tam pozdravit. A Adela udělala z toho úplně, že blokněte Amira za to, co jsem jí měl udělat. Co jsem ti udělal, Adelo? Že tě Andrea vyhodila dobrovolně, jenom za to, jak se chovala, kdy jdeš si na návštěvě de facto u ní a ty jdeš a v jejím soukromých věcech hrabeš, její adresu zveřejňuješ jako na TikToku a posíláš to lidem. Jako sorry, ale když už u někoho teda si žila tam zadarmo, protože ti všechno kupovali a ty jako nevděčná píp, uděláš to, co děláš. Děláš to všude a ty se prostě nezměníš. Jo, a kdy tam vyjádřuju se k tomu, že na dobrotu za žebrotu ohledně Adély, kdy Adélo sama si přiznala, že jsem ti nějakou finanční podporu dal a na streamu říkáš, že to není pravda, mi to je jedno. Klidně mluv si, co chceš. Mně stačí jenom to, že jsi to přiznala sama v hovoru a sama i ve zprávách u Holek, u Andy a ještě jedné dotyčné osoby. A k tomu, kdy Karmo mi nedělá problém tam záznam streamu stáhnout a hodit to celý na YouTube, protože ty si dáváš jenom úryvky, které se ti hodí pro ty tvoje ovečky v komentářích, jako je třeba Petruška, která v chatu proklínala Andrej dítě a vypisovala tam o mě a urážela tam moji mámu a zároveň si urážela Andreju a urážela si polovinu x lidí, kteří se mnou souhlasilo. Jo, prostě labilní člověk. Pak je tam Glossary, kam vítr tam plášť, les prdelka, který leze všude, kde může, zrzený gay. A pak je tam starý jelen, který ho každý posílá do háje, protože jsi falešný. Kam vítr tam plášť, úplně stejný jako Glossary. Když se hodíte úplně k sobě, nepícháte nahoru spolu, tak máte nudný životy. Ale každopádně děkuji ti, Karmo, dlouho o mě video nebylo a děkujeme ti zase za další o to, že aspoň se o mě zase opět mluví a lidi ví, že žiju. Díky tomu, že vlastně si udělal na mě video, opět budou mít lidi na streamu a jenom, že vlastně nebudu, já nevysílám. Já vysílám maximálně 3krát za den. Ani ne. Jo. Já žiju real život, chodím do práce, protože někteří, jak tam mluví, kdy budu přispívat do státní kasy. Staraďte se sami o sobě, jestli vy vůbec platíte. Myslím si, že Glossary, který vysedává 24/7 na TikToku v komentáři u každého streamu, ať je to ráno, odpoledne, večer, tak do práce nechodíš. Možná se necháváš trtkat do zadku, sorry. A i kdybych nepřispíval, je to moje věc, je to můj život. Já svůj život ovládám tak, jak chci a ty mi nemáš vůbec co říkat, co mám dělat a co ne. Měli byste si všichni sáhnout sami do svědomí. Jestli, když už chcete odsuzovat druhého člověka, tak si zkuste sami šáhnout do svých skříně plných kostlivců. Jestli máte vy svoji minulost dokonalou, nebo to, co jste dělali, je úplně dokonalý. Nikdo z nás dokonalý není a nikdo z nás dokonalý v životě nikdy nebude. Ani já nebudu dokonalý, ale já dokonalost nepotřebuju. Já dokážu své chyby přiznat a dokážu si přiznat veškeré věci. Zatímco vy kopete kolem sebe a ukazujete vlastně na nás ostatní druhý lidi, jaký jsme a tady to. K čemu? Ukazujete svoje jako IQ mozečky tím, že vlastně jenom ponižujete a uražíte lidi.
Jako, jste nezajímavý. Ještě si pod fake účtama skrýváte, píšete komentáře na YouTube pod karmu. Jde vidět, že nejste sami spokojení sami ze sebou ani se svým životem, když máte potřebu komentovat v některých komentářích, jako a co se týče mojí rodiny nebo mý jako orientace, kdy umíte jenom urážet, jaký jsem buzerant a tak dále. Mě to jako asi nějak netrápí, tím ukazujete vlastně, jaký jste de facto vy a jak polovina z vás jste tam jako rodiče od dětí a jde vidět, že jste homofobní, že své děti budete vlastně ukazovat, že vlastně homofobní urážky a homofobní a tyhle ty veškeré diskriminace, tak je úplně ok. Koukám, že paní Petruška mi dala teď momentálně follow na Instagramu. Petruško, pojď do blokace, mě tvůj názor nezajímá. Už jenom potom, co jsi si dovolila říct, to, co jsi si dovolila napsat u mě v komentářích na moji mámu nebo na Andreje dítě, už svědčí o tom, že jsi špatná matka. Takže asi tak. Myslím, že 6 minut bude asi stačit na tato vyjádření a upřímně mi to úplně jedno, kdo si co o mě kdo myslí. Já žiju reálný život. Pro mě je názor v reálném životě víc než život na TikToku a virtuálním světě, kde vlastně všichni jsme něčím, ale v realitě jsme úplně někdo jiný. Pač a pusu.